Ahoj, nacházíme se na Rajském dvoře historického areálu ve Znojmě-Louce. Mnozí tento záběr, toto panorama, tuto scenérii znáte. Co možná ale neznáte, je jeden příběh ze života českého krále Jana Lucemburského, který se váže možná k historii města Znojma. A protože Znojmo již brzo oslaví svých 800 let, rodí se k onomu jubileu velmi stylový dárek. Nový český historický hudební film s pracovním názvem Mé dobré město Znojmo. Máme za sebou dvě kola konkurzů a obě se odehrály v jarních měsících roku 2024 ve velkém sále staré školy v areálu Společenského centra Louka. Přes webové stránky se přihlásilo na 140 zájemců o role hlavní, epizodní, ale taky mnoho zájemců o kompars. Důležitými předpoklady pro získání některé z hlavních rolí bylo nejenom dobře zvládnuté herecké umění, ale taky umění pěvecké. Ono přeci jenom jde o hudební film a tam bude hudební složka v jedné z hlavních rolí. Přijede král, ho, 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 ho. Přijede král, přijede král, ho. Kdo dělá dřevce, ten má štěstí, ty ševčelešti kopyto. Kdo staví ženky na náměstí, turnaje budou platí to. A každé z cudných pan, rytíř je povinován. Té, které krásce růži dá, ta snad se i zamilová. Do Louky zcela logicky nedorazili jenom umělci přespolní, ať už z divadel brněnských, Prahy, Bratislavy, Ostravy, Plzně či Českých Budějovic, ale taky umělci znojemští, tedy kumštíři naší domácí scény. Nutno dodat, že atmosféra na obou stranách barikády byla v dobrém slova smyslu profesionální, humorem okořeněná a ta občasná tréma mezi účinkujícími zcela pochopitelná. Proč jste přišel na to první kolo, když přišli skoro všichni? Já jsem to nevěděl, to je můj prozaický důvod, takže když jsem se to dozvěděl ten den, kdy se konal konkurs, tak už mě to bylo blbý, ale nakonec teda ještě mě do toho přemluvil někdo, tak jsem dorazil aspoň na druhý kolo. Ne, neměla jsem ještě možnost stát před kamerou přímo a zahrát si a tuto výzvu jsem teďka tak nějak v sobě našla a odhodla jsem se jít dneska přímo sem a zkusit to. Ocitl jsem se tady tak, že jsem si na internetu našel tadyhle z ty stránky, protože to tuším, že bylo na některém serveru, který já sleduji, jestli to byl český historický nebo šerm, nevím, někde tam to bylo. A zaujalo mě to, no a protože jsem profesionální herec a rád podporuju nějaké takovéhle věci, tak jsem se prostě přihlásil a rád bych pomohl. Pokud to bude možný a někdo o mě bude mít zájem. Jedním z hlavních tvůrců a iniciátorů nového filmového projektu je znojemský hudební skladatel a textař Antonín Maceček. Na jeho bedrech leží scénář, filmová hudba a úplně všechny písničky zkomponované speciálně pro tento připravovaný film. Konkurzy jsou prozatím za námi, před námi je ale ještě dlouhá cesta. Věříme, že jsme vás naši novinkou zaujali a ten, kdo chce být u zrodu filmu Mé dobré město Znojmo s námi, ať se určitě ozve na naše internetové stránky www.medobremestoznojmo.cz, kde najde nejenom synopsi příběhu, ale taky možnost poslat nabídku své pomoci. A než se s vámi rozloučím, sluší se poděkovat samotnému královskému městu Znojmu, že nám umožnilo ve velkém sále staré školy konkurzy uspořádat a že je nápadu převést lucemburskou legendu na filmové plátno náležitě nakloněno. A to je prozatím všechno, co jsme vám ve startovním filmovém zpravodaji chtěli nabídnout. Ale brzy na viděnou.